Měl jsem několik klientů, kteří cvičili jednou týdně a cvičili mrtvý tahy, dřepy, bench pressy a ještě bicepsy, jako bicepsové zdvihy. Cvičili jednou týdně, byli starší, sice už potom, když začínali, tak měli jakože nevím, potom byli starší, ale začínali od těch 45 jsem je měl, některý měl tam 52 až 56, no bylo jich víc, ale většinou byli starší. A tady tím typem tréninku jednou týdně přibrali za 10 měsíců někteří až 7 kg svaloviny a váhy šly v podstatě nahoru. Jo. Třeba kdo tam začínal jeden mrtvý tahy za 60 kg a za necelý rok dělal 6x140 v mrtvým tahu. Jo, takže to všechno byli moji klienti a nemám, co bych tomu dodal. Prostě jednou týdně, jo, bench pressy, dřepy, mrtvý tahy a bicepsové zdvihy. A když chcete nabrat trochu víc té svaloviny, tak musíte tvrdší trénink dát samozřejmě. No a výživu měli normální, bez doplňků, vajíčka, jako bílkoviny vajíčka, tvarohy, sýry, maso, že, a sacharidy, tak špagety, rýže, pečivo normálně, že. Takže asi tak nějak.